Vážené dámy, vážení páni, prajem vám príjemné popoludne. Budeme pokračovať v programe našej dnešnej konferencie popoludne s blokom. Jeho prvý príspevok prednesie pán Andrej Tóth zo Slieskej univerzity v Opave v Českej republike a témou jeho príspevku je Janoš Esterházy v archívnych zdrojoch prvej Československej republiky. Nech sa páči, rád. Vážené dámy, vážení pánové, jó napot kívánok. Ani 20 a helyzetem bonyolult, mert ismert vagyok arról, hogy a 20 percet meg a fél órát se tudom betartani. És hogyha fél úton megállok, akkor meg csonka marad, úgyhogy minden további előszó nélkül hozzáállátok a témámhoz, és összefoglalnám azt, hogy különböző levéltári anyagokban, illetve milyen típusú levéltári anyagokban az első köztársaságból vannak Esterházy Jánossal és a személyiségével kapcsolatos adatok. Szerencsére ez a levéltári anyag ez nagy mennyiségben található, és sokkal több van, mint Magyarországon. Aminek a történet mindig nagyon örül. Československé republiky, v nich se můžeme s osobností Jánoše Esterházyho setkat, jsou zejména souhrná policejní hlášení, která vznikala na základě regionálních hlášení policejních orgánů na Slovensku. Tato hlášení vznikala na policejním ředitelství v Bratislavě a byla určena zemskému, respektive krajskému úřadu tamtéž. A samozřejmě pražskému ministerstvu vnitra, respektive jejímu prezidiu. Jedná se zejména o policejní hlášení, která bedlivě monitorovala dění na maďarské menšinové politické scéně jako takové a která byla ve vybraných případech ještě postupena i předsednictví ministerské rady, tedy v dnešní terminologii vládě, či i druhé sekci ministerstva zahraničních věcí. Speciální policejní hlášení se pak na konkrétní osoby vyžadovala i kancelář prezidenta republiky, a to i přímo sama u regionálních policejních orgánů, tedy nikoliv přes ministerstvo vnitra. Tyto archivní prameny jsou dnes uloženy v nejúcelenějším souboru ve Fondu policajného ředitelstva Slovenského národného archivu v Bratislavě a velká většina z nich pak ve Fondu prezidia ministerstva vnitra Národního archivu České republiky, kde byly zasílány v kopii, jak jsem zmínil. Tato policejní hlášení jsou velmi ojedinělá, a to nejen z hlediska studia činnosti maďarských menšinových politiků, ale i politiků dalších národnostních menšin, zejména německé. V tomto případě se pak samozřejmě jedná o regionální hlášení z německojazyčných území. Tato policejní hlášení většinou velmi podrobně popisovala činnost uvnitř stran, zejména průběh stranických schůzí, které se odehrávaly většinou na různých místech regionu, ale i veškeré pohyby a napětí ve stranických strukturách, vztahy mezi čelními osobnostmi stran a podobně. Zvlášť podrobně lze zmapovat veřejné mítinky maďarských menšinových stran, z nichž vznikala díky povinnosti přítomnosti policejního orgánu na každé takové akci, kde se sešlo více než 15 lidí, velmi podrobná hlášení, a to ať se konaly v centrech, respektive v městech někde poblíž center, anebo i v těch nejzapadlejších koutech Československé republiky, většinou tato hlášení i o nějakých bezvýznamných schůzích ve vesničkách o 100 obyvatelích mají několik stránek. V těchto případech pramenů se jedná o nejen relevantní informace k dění uvnitř stran, což bylo dáno díky předpokladané dobře organizované síti placených zpravodajů, respektive informátorů. Fakticky neexistuje schůze poslaneckého klubu Maďarů, které se konaly nejen v Praze, v budově parlamentu republiky, ale různě i po Slovensku v regionech. Ze všech těch hlášení je vidět, že informátoři byli dobře napojeni na zpravodaje z maďarské menšinové komunity, protože předpokládám, že nemohli být přítomni na tom jednání, ale že někdo musel vynášet. V řadě případů se mi prokázalo, pokud se mi podařilo najít relevantní ekvivalentní zprávy v dané situaci i v maďarských archivních pramenech, že tyto zprávy byly poměrně přesné a velmi dobře ilustrovaly situaci ve straně. Od roku 32 se pak v těchto zprávách podobně setkáváme samozřejmě i s osobností Jánoše Esterházyho. V drtivé většině případů však mají tyto prameny rámcovou platnost, podle kterých lze poměrně dobře rekonstruovat situaci na maďarské menšinové scéně, i když tam je pár věcí, které spíše jsou z říše fantazie.
S těmito policejními hlášeními bylo vždy podrobně na policejním ředitelství Ministerstva vnitra pracováno, o čem se svědčí různobarevná zvýraznění konkrétních pasáží podle toho, jaký sledovaný aspekt byl tou konkrétní osobou nebo tím konkrétním odborem sledován. Oficiální stranické materiály maďarských menšinových politických stran, když figuruje jako autor či spolusignatář Jan Šesterházy, jsou pak uloženy ve fondu předsednictva ministerské rady, tedy vlády, tehdejší vlády, v Pražském národním archivu. Do jaké míry měly nejvyšší státní orgány přehled o maďarské menšinové politické scéně a jejich politických představitelích? Svědčí například i vyšším místům pravidelně postupované podrobné seznamy výjezdů a příjezdů sledovaných politiků z nebo do republiky, tedy jejich překročení hranic, respektive hranic státu, a kdy a jak tak učinili. Tady příkladu vidíte podrobnou třetinu záznamů československých, maďarských, jugoslávských a rakouských pohraničních orgánů z pasu Janoše Esterházyho za rok 34. Vzhledem k tomu, že se jedná o pas vydaný téměř na 3 roky, byl vydán v březnu 34 a měl platnost do roku 37, je evidentní, že pas musel být někdy buď příslušný policejní orgán, který musel být odevzdán někdy v průběhu roku ke kontrole, anebo mohla být třetina pasu vyhotovena operativně i při přijetosti překročení hranice. Tady je krásně vidět, že kdy, jakým způsobem Esterházy hranice překračoval. Zvláštností je, že informace, které byly sledovány, například bylo vytýkáno, že maďarské orgány nevždy pečlivě hlídají vstup nebo výstup ze země. Vlastně tedy je také to vidět, že maďarští politici měli vízum, bezplatné vízum na jeden rok, a dokonce i s právem vstupu do Ruska. Konec, takže vidíme, že Esterházy byl v roce 1934 v dubnu i v Rakousku a také v Itálii. Současně také vidět, že o většině výstupů anebo vstupů Esterházyho nebo maďarských menšinových politiků kvitovaly i zprávy z konkrétních celnic. Tady je zvláštní zpráva, kterou jsem našel při studiu Esterházyho role při pražské volbě v 30. roce, kdy si ze zajímavých, tady tento dokument pochází už po prezidentské volbě, přesně ze kterého data to je, ale pravděpodobně někdo vyšší měl zájem zjistit, zda Esterházy byl nebo nebyl před prezidentskou volbou v Budapešti. On tam byl vícekrát. Jeden den vždycky byl v Budapešti, pak v Praze, pak v Budapešti, pak v Praze. To se opakovalo pak ještě několik dní před volbou a dokonce těsně před tím dnem přijížděl z Budapešti. Takže tady je vidět, že by ti československí politici byli spokojeni s hlasováním Maďarů, protože poprvé, o tom ještě bude zmínka, poprvé hlasovali se poprvé hlasovali v prezidentské volbě tím, že hlasovali pro konkrétní osobu a neodevzdali právě hlasovací lístky, jak tak doposud činili, takže si ověřovali, do jaké míry tam mohl hrát vliv i Budapešti. Pro ilustraci, kedvéért, tady například jenom výsek z jedné policejní zprávy, co všechno se sledovalo, tady z té zprávy i vyplývá, že Esterházy měl kolem poloviny 30. let prakticky poměrně velkou moc a velký vliv uvnitř strany. Tam podpořeno, že se spolu stranici báli, jak je vystoupit, anebo třeba oponovat i v této věci. Je v této věci Esterházy.
Tady jenom na ukázku, jenom základní příkladu, že ty pojišťovní zprávy jsou někdy skutečně zvláštního charakteru. Tato pojišťovní zpráva vznikla, což tedy je zvláštní, vzniká v době, kdy už Esterházy dochází na Pražský hrad za prezidentem republiky Benešem, který byl velice v úzkém styku. V úzkém styku tato zpráva dokumentuje za prvé jednu skutečnost, že jakmile se vám vymění úřednický aparát, tady se změnil rada kanceláře prezidenta republiky, který Esterházyho je vidět, že neznal vůbec, kdo to Esterházy je, protože Esterházy žádal audienci prezidenta republiky, nový rada ho neznal, tak si vyžádal informace od policejního velitele ze Zlatých Moravců a vidíte, že a tam je nahoře vidět, že prezident četl, prezident si mohl přečíst, že Esterházy není v Nitrianském kraji oblíbený a že si ho zdejší veřejnost velmi neváží. Trošku tedy odporuje skutečnosti. Důležitost Esterházyho OKSP, tedy jeho strany, odůvodňoval tím, že jeho strana potřebuje pro jižní a východoslovenské kraje, což tedy v tom teda zpráva měla pravdu, kde tamní veřejnosti a katolickému duchovenstvu oponuje jeho jako osvětěný pán Grof. V tom také ta zpráva má relativně pravdu. Zajímavý je dokument tím, že si tuto zprávu teda vyžádala kancelář prezidenta republiky, a dokonce sám Přemysl Šámal, což teda byla významná osoba v zákulisí Přemysl republiky a byl to významný právník a zákulisní hráč během celé prvorepublikové éry. Dále si Beneš mohl přečíst, že Esterházy je lehkomyslné povahy, rád se baví ve společnosti, ale velmi lehce se opije a v takovém stavu často vyniká. Zvláštní je, že tato zpráva vzniká i 4 dny po schůzce v Topolčankách Esterházy Beneše, kde Esterházy mu je nabídnut post ve vládě, ale k tomu se ještě vrátí, ještě pár zajímavých materiálů. Dalším archivním souborem v jiném archivu, který je zajímavý, tak je archiv kanceláře prezidenta republiky, kde najdeme vůbec nejstarší archivní dokumenty z první republiky, když se osobnost Jánose Esterházyho objevuje. Jenom druhá stránka vizitky vždycky tou hlavní kontaktní osobou mezi čelnými představiteli státu a Esterházym byl papežský komoří Jan Jiří Rykl, což byla další zákulisní osoba z Benešova okruhu v České republice. Byl to konzervativní katolík a tady vzniklo doporučení novému radovi do kanceláře prezidenta republiky, že Esterházy je známá osobnost, že se za něho zaručuje a aby Beneš, prezident Beneš Esterházyho přijal. Se jménem Jánoše Esterházyho se v archivních pramenech poprvé setkáme v roce 1924 v souvislosti se zatčením jeho sestry Luzi Esterházyové. Tady se rodina vlastně poprvé zviditelňuje v pražských nejvyšších politických kruzích. Když se tedy Esterházy tehdy politicky naangažoval, bylo už jeho jméno, respektive jméno jeho rodiny v Praze známé. A to především díky jeho sestře Luze, jak jsem zmiňoval, která byla 15. prosince 1924 odsouzena k odnětí svobody v délce jednoho roku a k peněžitému trestu 20 000 korun za úklady proti republice, respektive za to, že v letech 22 až 23 vstoupila ve styk s známým maďarským plukovníkem Stemburgem údajně za účelem odtržení Slovenska od Československa a že za tímto účelem hledal v roce 23 kontakty i v Polsku. Trestný čin měl být spáchán z pohnutek nízkých a nečestných, jak celá ministr spravedlnosti kanceláře prezidenta republiky. Zájmu propuštění Luzi Esterházyové z vězení pak intervenoval třeba i polský spisovatel Julian Zachariewicz, žák a přítel hraběte Stanislava Starnovského, tedy dědečka Esterházyho a pravděpodobně i přítel Masaryků. Zajímavé je, že kancelář prezidenta Masaryka amnestii podporovala, odvolával se však na nutnost konzultace s ministrem zahraničních věcí. Pozoruhodné ovšem je, že proti amnestii nebyl ani minister zahraničí Beneš, který byl dotázán, jak postupovat dál. Sám Beneš tehdy s amnestií souhlasil.
Zajímavé je, že již v květnu 24 se na kancelář prezidenta republiky poprvé obrátil i Esterházy, tehdy jako nepolitik, ale jako soukromá osoba. A co víc, jak z dokumentů vyplývá, se Esterházy zase poprvé osobně dostavuje v Praze fyzicky do kanceláře prezidenta republiky. Protestoval proti tomu, že mu úřady nechtějí vydat pas pro cestu do Maďarska, protože žil ve společné domácnosti se zatčenou sestrou a že je proto nedůvěryhodný, jak mu úřady odmítli vydání pasu. Esterházy přitom žádal o svolení pouze několika denní cesty z důvodu návštěvy maďarského statku, tedy maďarských majetků, a zasnoubení se s Hraběnkou Rýdí Šerejmílovou, kterou si vzal v říjnu téhož roku. V únoru 26 pak Esterházy protestoval telegramem kanceláře prezidenta republiky proti svévolnému a nezákonnému okupování jeho půdy občany Nitra Ujlaku na popud nejmenovaného podněcovatele, domáhal se zajištění ze strany úřadu veřejného pořádku. Zvláštní tedy je, že kancelář prezidenta republiky se touto stížností skutečně zabývala a vznikl několika stránkový dokument z vícero úřadů, státních úřadů, kde si kancelář prezidenta vyžádala informace ze všech možných, ať už teda českých, tak i slovenských orgánů, z nich je jasně vidět, že orgány dělají všechno pro to, aby stát nezakročil, nakonec teda skutečně stát nezakročil a odůvodnil své volné chování některých občanů Nitra Ujlaku jako za právoplatné. Další stížnost nebo dokonce prosba Esterházyho z roku 27, kdy žádal zmírnění kritérií pozemkové reformy. Je to žádost jak Esterházyho, tak obou jeho sester, kdy žádal navýšení rozlohy půdy, kterou si může nechat na 500 hektarů, na 3 osoby, přičem připomínám, že podle pozemkového zákona mohlo být uvolněno ze záboru na jednu osobu 500 hektarů, tedy tady by mohli mít právo na 1500 hektarů, žádali ovšem 500 hektarů. Ze zprávy vyplývají i dokonce finanční problémy rodiny. Dozvíme se, že rodina musela platit dávku skoro 2 miliony korun z majetku, ovšem současně dlužila 1,25 milionu korun ještě i v druhé půlce 20. této pozemkové reformě a další 3/4 milionu dlužila ještě rodina i na daních. Takže to je doklad toho, že Esterházy po celý 20. tedy v první polovině republiky snažili skutečně o oživení hospodářství. Ilustrace dá se krásně s maďarskými prameny, českými prameny zrekonstruovat Esterházyho audience, tak tady vidíte, jakým způsobem se tu audience domluvali, respektive jakým jsou to výseky, sem tam chybí samozřejmě i ručně dopsané reakce kanceláře prezidenta. Tady je zase další vizitka Jana Jiřího Rykla, kde podporuje přijetí Esterházyho tady je zase další zajímavý výřez jednoho dokumentu opět archivu kanceláře prezidenta republiky, který ilustruje Esterházyho rozhledění nad přístupem Hodžovy vlády, respektive přímo premiéra Hodži k maďarské menšině v roce 1938 v průběhu přípravy projektu národnostního statutu, který měl v republice kompletně zrekonstruovat ústavně právní postavení národnostních menšin v Československu. Esterházy zde také vyjadřuje nesouhlas s kontakty vlády se zástupci aktivistických Maďarů, jak si můžete přečíst konkrétně tedy s Ignácem Šulcem, což byl sociálně demokratický poslanec, respektive šéf maďarské sekce v rámci Československé sociální demokracie. Výraz, že jediný, kdo projevil pro ně pochopení, je pan prezident, a Esterházy by prosil, kdyby pan prezident ho mohl opět přijmout a o všech těchto věcech s ním promluvit. Pravdou je, že Esterházy s Hodžou vycházel, byť si tykali a byli víceméně i dlouholetými známými, nějaké kontakty udržovali. Jedinou stručnou osobou mezi maďarskou politickou scénou a v podstatě těmi nejvyššími politickými kruhy byl Eduard Beneš,
Pozoruhodné je, že jakákoliv žádost Esterházyho přijetí u prezidenta byla okamžitě schválená. Vždycky kancelář prezidenta dokonce tedy zvláštní vycházela velice vstříc i v termínech a Esterházy se mohl termíny vybírat podle toho, jestli byl na Slovensku anebo někde v zahraničí. Dalším posledním archivem, který bych tady zmínil tentokrát, je archiv kanceláře prezidenta, archiv ústavu Tomáše Garrigua Masaryka, který je součástí Masarykova ústavu a archivu Akademie České republiky. Zde najdeme výborné materiály, které se týkají prezidentské volby v 30. roce, kdy byl volen nástupce Tomáše Garrigua Masaryka. Víme, že kandidátem byl, nebo jedním z kandidátů, vládním kandidátem byl Edvard Beneš. Prezidentská volba v prosinci 35 byla významným momentem v Esterházyho politické kariéře. Volba Masaryka nástupce do prezidenta však byla současně i jednou z nejzajímavějších momentů vůbec v historii prvorepublikových světové maďarské politické scény v Československu. Beneš jakožto kandidát na prezidenta republiky oslovil z čelných maďarských menšinových politiků k jednáním o své podpoře v prezidentských volbách právě předsedu křesťanských socialistů Jánoše Esterházyho, byť mnohem loajálněji se chovala třeba maďarská národní strana a Géza Sili, který měl dobré kontakty na několik ministrů, dokonce i na ministry z vládní agrární strany, a byla to právě i maďarská národní strana, která po druhých parlamentních volbách koketovala i se vstupem do vlády s německými aktivisty. Jak jsem říkal, maďarské menšinové politické strany dosud odevzdávaly při prezidentských volbách vždycky prázdné hlasovací lístky a tím vyjadřovaly svůj negativistický postoj a negativní vztah k československému státu, stejně jako část neaktivistických Němců. Beneš potřeboval v počátku všechny možné hlasy, které by mohl získat, protože proti němu část agrárníků postavila konzervativního Bohumila Němce. Takže proto vstupuje na počátku do jednání s Maďary. Zvláštní ovšem je, že s Maďary vyjednává i poté, co už si je jist, že bude zvolen. Argumentoval tím, že potřebuje jasný mandát vůči zahraničí, aby mohl poukazovat na to, že za ním stojí i část národnostní menšiny. A skutečně to, že Maďaři nakonec podpořili Edvarda Beneše, což samo o sobě je pozoruhodné, tak způsobilo velký poprask v prostých politických kruzích a československý tisk o tom nějakou dobu psal s tím, že se očekávají velká zblížení s Maďary a tak dále. Velkou zásluhu na tom má síly právě s Esterházym. Ještě znovu podtrhnu tu skutečnost, že po celou dobu trvání nebo asi zbytku trvání republiky byl to Esterházy, se kterým Beneš vyjednával. Což je trošku paradoxní, protože Esterházy byl šlechtic, byl konzervativní, neměl rád socialisty, nejen komunisty, ale ani sociální demokracii. Beneš sám byl levicovým politikem, jako republika konec konců prakticky také, ale Beneš jednal už do konce roku 1830 pouze s Jánošem Esterházym. Tady jenom pár dokumentů, jakým způsobem kontaktoval Esterházy, že tam se jednalo skutečně o 4 dny. To, že Masaryk odstoupil a budu prezidentské volby, byly 3 týdny drženo v tajnosti, takže byla vydaná přísná cenzura, takže nikdo nevěděl, co se v republice děje. Až 4 dny před volbou byla oznámena abdikace Masaryka a byly oznámeny volby, takže celá politická scéna měla pouze 4 dny na vyjednání relevantní podpory. Na ukázku tady je vidět jedna zpráva, řekla třeba kancléři, že s Maďary
jednání probíhají úspěšně a po prezidentské volbě okamžitě Beneš cestoval sekretáře, poděkoval Maďarům za podporu, nejen písemně, ale dokonce i telefonicky. A to skutečně prakticky hodinu nebo dvě po prezidentské volbě. Tady je zajímavý soubor dokumentů k těm jednáním v Topolčankách. Z maďarských archivů většinou vyplývá, že tu zkusku iniciovala Beneš a že cílem bylo vést dalekosáhlá politická jednání. České archivní dokumenty však ukazují na to, že ta jednání nebyla tak významná. Tady podtrhuju, že kdykoliv se Esterházy s Benešem nebo i s Hodžou, i s ním se párkrát sešel, nikdy nejednali o dalekosáhlých otázkách. Nikdy nejednali o ústavně právním přeuspořádání republiky, o autonomii, o politickém postavení Maďarů. Vždycky se jednalo o kulturních otázkách. V tom se Maďaři lišili od sudeckých Němců, kteří skutečně šli ze shora. Maďaři, kteří ze zdola vždycky chtěli školství, kulturní spolky, podporu, všechny možné, protože třeba rozšiřování skladů, tedy když jsem třeba překládal do češtiny Čechům nebo českým historikům, co všechny to všechno předalo, tak to bylo v podstatě neskutečný a nezáživný čtení. Nikdy v podstatě Beneš s Esterházym nejednal o meritorních otázkách. Tady to je vidět, tu schůzku v Topolčankách inicioval ze dvou důvodů. Za prvé chtěl zachránit gymnázium v Komárně, které bylo stavováno Benešími, maďarským velkými spanohalami, a především vyřešit dlouholetý uvolněný profesorský stolec v Bratislavě a v Praze na univerzitě. Z dokumentů je vidět, že Beneš okamžitě si informace sbíral, dokonce i vyjadřoval třeba podporu tomu Pálu Svatkovi, kterého Maďaři propagovali od toho novináře do profesorské stolice na Karlově univerzitě. Skutečně všechny podněty Esterházyho byly potom 35. roce po té volbě úřednickým aparátem aktivně řešeny. Zvláštností je, tady jsou dokumenty, které dokazují, že oba, jak Beneš, tak Esterházy, se domluvili, že ta zkuska proběhne v tajnosti a nikdo o ní nebude informovat. Nicméně, jak to bývá i dneska, novináři se o tom nějakým způsobem dozvěděli a Esterházy ho kontaktovali, aby jim vysvětlili, proč se sešli a jestli se nepovažuje, aby jim to situace třeba podrazu na svých stranických kolezích. Esterházy okamžitě volal do kanceláře prezidenta republiky, varoval kancelář prezidenta republiky, varoval Beneše a žádal instrukce, jak se má zachovat, a znovu potvrzoval, že by byl rád, kdyby to udržel v tajnosti. Vidíte, výšeky dokumentů, kde skutečně probíhalo šetření, jakým způsobem ty zprávy unikly. Přišli samozřejmě na to, že to vypustil jeden příslušný policejní orgán. Okamžitě kompletně bylo přeorganizováno hlídání a vůbec policejní zpráva topolčanského komplexu. Ale podstatnou zprávou je to, že tu schůzku iniciovala Esterházy, ne z důvodu meritorních jednání, což také je třeba i v pozadí toho, že Beneš na pozadí nemeritorních jednání nabídne Esterházy mu vstup do vlády. Do vlády také Beneš, tedy Esterházy odmítne i v tomto kontextu. V závěru, tady jenom zajímavé dokumenty ještě, nějaké materiály z archivu, tedy z parlamentního archivu prezidentské volby, tady můžeme najít zasedací pořádek, například tady vidíme druhý blok, to byly maďarské, tedy Maďaři, vidíme pozvání, oficiální pozvání, které Esterházy přijal pozvání na společnou schůzi obou komor parlamentu. Zajímavostí je, že dokonce jsem našel pozvánku, nedoručenou pozvánku Sule Gujzovi, kterou si neotevřel a dodnes v podstatě je neotevřená, respektive už je otevřená, protože jsem požádal archiváře, teď teda doufám, že neříkám nějakou tajnost, abych mohl otevřít navrácenou zásilku. Takže je taky zvláštní pocit, že člověk otevírá jednu pozvánku na už dávno proběhlou prezidentskou volbu, a že se jedná právě o Sulyho. Taková ilustrace, takhle vypadaly prezidentské obálky, když jsem na závěr byla dokonce přužená i speciální tuška obálky, před
Tady já jsem si myslel, že jsem si napotil i tady vidíte, že kdokoliv mohl, jak Polák, tak Rusín, mohl psát azbuku Edvarda Beneše nebo dokonce i ministra zahraničních věcí. Nebyl to vůbec žádný problém v první republice, dneska by možná to byla neplatná volba. Poznáme i maďarské hlasy, anonymně samozřejmě, protože někteří Maďaři psali ne Edvard Beneš, ale Ede Beneš. A Maďaři že říkali Edvardovi, takže pár maďarských lístků, což je tomu hodně aktivisté, ze socialistů to nemusela být, nebo to museli být opoziční Maďaři. Ještě je osobní složka, že Estrádi se dostal po 30. roce po stejných parlamentních volbách za Košický volební kraj do parlamentu, tak tady je osobní list, podepsaná fotografie, výjimka z matriky. Já připomínám, že Esterházy bydlel pokaždé, když byl v Praze v prominentním hotelu Alcron, kde jsem měl možnost scházet s různě vysoce postavenými politiky. Tam se třeba scházel po něj roku 38 i s Franci Menem, který bydlel právě v takovém hotelu Alcron, takže dokud bych vás navštívil Prahu, tak se může být podívat autentických rekonstruovaných prostor v takovém hotelu Alcron. Tak a tím jsem to trošku urychlil, tak to nebylo nějak zmatečné, takže děkuji za pozornost.